vítám vás u dnešního videa a dneska se společně podíváme na cleaning hacks, neboli tipy a rady ohledně uklízení. Tohle video je pro všechny, kteří mají rádi uklízení, anebo taky pro ty, kteří jsou jako já a to uklízení je až tak zase nebere a chcete si tu práci ulehčit, usnadnit, vyzkoušet nějaký tipy a triky, abyste to měli rychleji. Já se přiznám, já jsem trošku bordelář, mám ráda takový ten svůj nepořádek, trošku chaos musím mít ve věcech a podle mě je to správný chaos, protože já se v tom vyznám a když si uklidím, tak nemůžu nic najít. Některý z těch triků určitě budete znát, já teda všechny neznala, nějaký vyzkouším poprvé a jsem zvědavá, jestli to bude fungovat a budu moc ráda, když vás tímhle videem inspiruju a třeba to taky budete chtět vyzkoušet, abyste věděli, že to doopravdy funguje. Tak jo, jdeme na to. Pokud hrozně rádi myjete okna jako já, tak tady ta vychytávka se vám bude určitě líbit. Tady ten tip znám od svojí mamky a už předem můžu říct, že funguje a je to naprosto hrozná vychytávka, protože vám to ušetří čas i nervy, protože pokud neradi leštíte, tak je to prostě ideální. A co budeme potřebovat, je to úplně jednoduchý. Budeme potřebovat kýbl s vodou, do kterého kápnete trochu šamponu. Nemusí být váš oblíbený, nějaký úplně obyčejný stačí. A potom už jenom uděláte bohatou pěnu a jdete na to. Jsem se máchla. Značka Ideál, protože se vůbec nic nemusí leštit. To je prostě pro mě top. Nejdůležitější je mít vlažnou vodu, spíš teplejší, pořádně to umejt od nečistot a potom ještě jednou prostě umejt a je to prostě tip-top. Můžu doporučit. Tak další tip bude pro ty, co mají doma koberec a něco se jim na to vysype, třeba nějaký popílek nebo prostě nějaký bordel a nemáte třeba zrovna po ruce vysavač nebo se tam prostě něco rozdrolí, nějaký drobečky nebo sušenka a tak. Vy to potřebujete okamžitě spravit a nechce se vám to třeba vyzbírávat, tak mám takový jednoduchý tip, jak to můžete udělat. Potřebujete k tomu jednu věc a to je nějaký papír. Je jasný, že papír můžu vzít do ruky, ale třeba takový popel z cigarety bych akorát do koberce zamačkala. Na další tip jsem docela sama zvědavá, mělo by to odstraňovat kávové skvrny. Tam nám se jednou nešťastnou náhodou stalo, že mi přítel polil celý tričko kafem a prostě když jsem to tričko prala, tak mě ta skvrna nepustila, mám ji tam prostě doteď a to bílý tričko proto teda nenosím. Už jsem právě přemýšlela, že bych ho nějako jinak ozdobila, abych ho mohla začít zase nosit. Ale když jsem četla tady ten hack, tak jsem si řekla, že to musím vyzkoušet, jestli to náhodou pomůže. Měl by k tomu pomoct vlastně prášek do pečiva, měl by se to na to nasypat a nechat to trošku rozležet a trošku to potřít, tak to jdeme vyzkoušet. Tak my jsme se právě přesunuli do koupelny, protože jdeme zkusit odstranit tu skvrnu na tom bílém tričku. Já jsem si už takhle přinesla ten kypřící prášek a zkusím to teda namočit do umyvadla, udělat na to takovou kašičku právě z té sody a potom uvidíme, jestli to teda pustí. Tak můžete si všimnout, jak ta soda pracuje. Spíš si myslím, že se mě to tričko rozpustí. A hlavně si myslím, že se to mělo udělat hnedka, jak se to polilo. Takhle, když už to mám tolik dní prostě zaschlý, že už to nepustí. Každopádně jsem teda zvědavá a uvidíme za pár hodin, no. Udělala se na tom taková jakoby kašička. No, skvrnu tam vidím pořád, takže to asi nepůjde. Pryč, no nic, nevadí. Zkusili jsme. Bohužel to nepustilo, ale aspoň zase budu výtvarničit. Potom tady mám tip, který teďka bohužel zkoušet nebudu, protože bych si musela připálit hrnek a to se mi dělat nechce. Ale určitě, až se mi to jednou podaří, což asi nebude dlouho trvat, tak to vyzkouším. A měli byste do toho připáleného hrnku nalejt vodu, asi tak do půlky. Potom byste do toho hrnku měli přidat dva hrníčky vody a dát to na plotnu vařit. Takhle byste to měli nechat probublávat, za chvilku to vypnout a měli byste do toho přidat dvě polívkové lžičky sody, zamíchat a nechat to odstát.
No a problém by měl být vyřešen. Jestli to funguje, nevím. Pokud to zkusíte, tak mě určitě dejte dolů vědět. Jestli máte botasky, které máte hrozně rádi, ale už jsou prostě zašlý, okopaný, tak na to pomáhá zubní pasta. Jdeme to vyzkoušet. Tak aby jsme vyzkoušeli trik s botou, tak jsem si přinesla tady ty botasky, prostě bílý kecky, na nich je všechno hnedka vidět a taky použiju svůj cestovní kaltáček a pastu na zuby. Trošku se teda vymáčknu, namočila jsem to ve vodě a zkusíme, jestli něco pustí. Třeba tady vzadu je ta bota pěkně okopaná a hnusná, tak aspoň trošku by mohlo. A podrážka? Podrážka je bílá. Rozhodně lepší než ten začátek. Tak, to docela funguje. Teď teda musí uschnout ta voda. Ještě to takhle ukážu na té špičce. Takhle je zašpiněná. A takhle čistší. Ne teda úplně, protože jsem to nedělala úplně důkladně, ale čistší ta bota je. Takže super. A potom úplně super hack, když si děláte třeba smutíčka nebo něco prostě mixujete v mixéru a musíte ho složitě vymejvat vodou. Ideální je napustit mixér vodou, kápnout do něj jar a zatočit. A je to hnedka umytý. Proč mě tohle jenom nenapadlo? Pak už stačí voda jenom vylejt a vypláchnout čistou. Pokud máte kolem sprchového koutu a kolem té baterie takový ty mapy od vodního kamene, tak by na to měl pomáhat ocet, takže to taky vyzkoušíme. Tak není to nic strašného, určitě mám větší mapy na té baterii než tady na té hadice, ale vyzkoušíme to. No, připravila jsem si sáček, ocet, nalila. A jdeme na tu sprchu. Vodní kámen doopravdy po octu zmizel, akorát nevýhoda byla docela silný zápach v koupelně, avšak stačí prostě potřít hadřík a vyčistit to jen tak. Ještě mě napadl jeden hack a to je ten, když si uděláte čaj a prostě ho neumyjete včas a potom se vám tady udělá ta čajová skvrna kolem dokola. A na to je taky nejlepší prostě soda na pečení nebo citron. Ideální je, když to prostě vezmete do nějakého ubrousku a takhle to kolem otřete, ona se vám taky udělá taková pěnička a pustí to úplně nádherně. Jo, trošku fail. Omlouvám se za to, že jste neviděli to, jak ten hrníček vypadal. Ale prostě jsem nestiskla spoušť, takže se mě to nenahrávalo a všimla jsem si toho, až když to bylo hotový. Výborně. Každopádně už tady nemám jiný uleželý hrníček, takže vám to bohužel ukázat nemůžu, ale můžu vám s tím svědomím říct, že to prostě funguje. A jako poslední hack tady mám skvrny od rtěnky. Já jsem to teda asi nezažila, že bych si o něco otřela rtěnku, ale pokud by to nějaká z vás potřebovala, tak to tady taky společně vyzkoušíme, protože si nejsem moc jistá, že to bude fungovat a jsem na to hodně zvědavá. Budeme k tomu potřebovat jenom sprej na vlasy a namočený hadřík. Teďka vyzkoušíme tu rtěnku. Já jsem si teda přinesla starou utěrku, protože asi si nebudu ničit nějaký tričko nebo něco a starou rtěnku, trochu tam teda čárnu. Tak a uvidíme, jestli teda ten sprej na vlasy, což teda nechá pomoc, pomůže. Tak to postříkáme. No a potom bychom se měli namočit do vody kartáček, takže já si namočím kartáček. Tak po důkladném vydrbání můžete vidět, že tam trošku ta skvrna ještě je, takže to pustilo, což mě fakt překvapilo. A teďka samozřejmě by se na to měl nasypat nějaký prášek na skvrny a dát normálně vyprat do pračky. Ale funguje to. Super. A to už je pro tady to video všecko. Já jsem docela překvapená, jak to hezky fungovalo a budu ráda, když taky něco vyzkoušíte. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za lajky, sdílení nebo komentáře. A pokud tady to video bude mít hodně lajků, tak třeba 100, jako měly beauty tipy a beauty hacky, tak určitě natočím zase nějaký díl na jiný téma. Tak jo, mějte se moc hezky a zase příště. Ahoj!